Pane Robejšku, v minulých volbách rozhodly debaty. Rozhodne tahle? Já si nemyslím. Já si myslím, že už je rozhodnuto, že je rozhodnuto z různých důvodů, ale ten, kdo to chce vědět, jak to dopadne, měl se číst výsledky z prvního kola, důsledky těch pozdravných adres vyloučených a kandidátů ve prospěch generála Pavla. Musí mu být jasné, kdo vyhraje. Takže to si myslím, že není rozhodující ty debaty. Vašku Dolejší, kdo byl lepší? Já si myslím, že dneska byl lepší Petr Pavel. Já mám takový pocit, že on se vrátil po té nemoci jak politý živou vodou, nebo nevím, co se s ním stalo za proměnu. Možná to v té reportáži vysvětloval, že jeho to začalo bavit, to na něm bylo vidět. Když si na ním vzpomenu před prvním kolem v těch debatách, on byl pasivní, zakřiknutý, velmi často mi přišlo, že ani některým tématům nerozumí. Říkal takové jako jednoduché věty, téměř bych řekl fráze naučené. A teď dneska ráno byl v debatě na Novinkách, podobný výkon, jak teď večer u vás na Primě, prostě najednou, jako se mu povedlo udržet takovou tu hranici, kdy zachoval tu svoji noblesu a důstojnost a klid, řekněme, to, co na něm voliči obdivují. A na druhé straně už jako lehce i popichoval Andreje Babiše. Nebylo to moc agresivní, ale bylo tam něco, co ti lidé asi už chtěli vidět, tak jako bych řekl fialovsky. A zkrátka je podle mě vítěz. A na druhé straně vidíme Andreje Babiše, který pravděpodobně taky v důsledku to bude toho, že oba vidí ty průzkumy, jak se to vyvíjí, tak jeden je samozřejmě v pohodě, druhý je nervózní, řekl bych v nějaké panice a říká chyby, dělá různé přeřeky a to je možná ten důvod. Co vás v té debatě zaujalo? Byl tam nějaký výrok, pane Robejšku, který byste vypíchl a upozornil na něj? Ne, já v celé té sérii debat mám jeden problém s tím, jak vlastně debatující a novináři zacházejí s pojmem sjednocování a štěpení společnosti. To bylo dneska jenom okrajově, ale pořád se to ozývá. A já si myslím, že tady je velké nedorozumění ohledně toho, co to znamená sjednocená společnost a co to znamená právě pro demokracii, společnost, ve které se projevují různé názory a rozdílné zájmy. A tohle to je, myslím, něco, co bychom si měli i třeba v téhleté debatě vyjasnit a hlavně naše společnost by si měla s tímhletím vyrovnat, že sjednocená společnost v extrémní případě znamená diktaturu, zatímco normální demokratická společnost je společnost rozdílných názorů a demokracie tady není o to, od toho, aby tu společnost sjednocovala, nýbrž aby moderovala ty různé zájmy jejich jednotlivých členů. Promiňte, máte za to, že tady spějeme k nějaké formě diktatury? Na základě čeho se obáváte o to? To ani tak nemyslím. Já si myslím, že tuhletu nesjednocenou, rozštěpenou společnost vlastně hodili do ringu média, která bohužel nevykonávají, teďko to je trošku paušální, ale z velké většiny, třeba váš vysílač k tomu tolik nepatří, ale ty ostatní většinou ano, mají svoji představu o tom, co je správné, jaký je ideální názor, jaké jsou správné hodnoty a nedělají to, co by měli. To znamená informovat společnost o tom, co se myslí a jaké jsou alternativy, když propagují a prosazují svoje vlastní názory. Je ta agresivita, to všechno, stojí zatím média, anebo je to věc čistě politická, přenesená jaksi na papír, či na internet, či do televizního vysílání? No, viděli jsme na těch dvou přímých volbách v roce 2013 a 2018, že opravdu tím, že je to tak personifikované to finále, takže společnost se na tom jako štěpí, lidé se mezi sebou hádají ve firmách, v rodinách. Třeba letos je to hodně, bych řekl, generační, si to vidíme všichni ve svém okolí, ale souhlasím s panem Robejškem, že samozřejmě je jako naivní představa, že prezident nějak tu společnost sjednotí. Ona je štíplá a není tam určitě jenom jedna ta linie, ale myslím si, že prezident by měl jako ze své funkce spíš ty spory nějak jakoby zahlazovat, mírnit a řekněme naslouchat té druhé straně, což naopak asi není úplně role premiéra, který nebo té vlády, která se cítí, jakože zastupuje tu polovinu, která v tu chvíli vyhrála, přišlo jich víc třeba těch voličů k volbám. Václave, je ta agresivita, kterou sledujeme teď na ulicích, když kandidáti někam přijedou, řekněme,
má vyšší úroveň, než jak jsme ji třeba zažili před parlamentními volbami. Já to tak čtu a ptám se, proč. Neumím si na to odpovědět. Proč? No, tím dělící, tou dělící linií je prostě Andrej Babiš. Bylo to před parlamentními volbami. Já jsem tehdy natáčel s Andrejem Babišem spoustu reportáží a bylo to teď jako v prezidentských volbách, kdy tam chodili jeho příznivci, zapálení, oddaní a jeho odpůrci, podobně bych řekl, zapálení a pískající na ty píšťalky a docházelo tam ke střetům před sněmovními volbami 2021. No, teď jenom je těch mítingů víc, je to jeden obvod, ta Česká republika, všichni nevolíme jako v těch krajích, jako ve sněmovních, je to tím vypjatější, ale chci tím říct, že prostě tím sporem, tou dělící linie Andrej Babiš, jehož jedni milují a druzí nenávidí.